schod. A samozřejmě ten daňový výnos je taky signifikantní. My jsme dělali nějaké propočty. Nepamatuju si zrovna teď, jaká byla ta cena v rámci toho konopí v případě, že byl legální, ale bavíme se třeba o 3 miliardách přínosu do rozpočtu, které teď v té ekonomice vlastně toho nelegálního prodeje probíhá. Je to pro vás priorita? Myslíte revize? Co se týče legalizace konopí? Tak my to máme připraveno na úrovni paragrafového znění. Spolupracujeme se senátorem Láskou. I ten zákon má takový interní označený koza, konopný zákon, to je takový docela zábavný.